takže z umělých hmoty se vohnulo, vůbec to nebylo. Takže jenom vidíte, co to je za chlapy, jo. Takže nejprve přímý útoky, přímý útok horní a útok dolní. To samý s vykrytím. Teď útočíte. Hlava s vykrytím. Ano. A ještě na tu nohu útok. Ano, teď. Dá se kryt pažbu. A pak je ještě, výpady jsou tedy v levém gardu, ještě takový nouzový kryt na hlavu. A dá se ale udělat i výpad v pravém gardu s nataženou rukou. A to potom Uděláte tak, ztratíte to potom vykrytí, ten člověk pak nemá, když je vykrytý, tak nemá ten člověk šanci, jo? Celkem. Ku podivu, nebo logicky neplatí zásahy pažbou. Respektive logický zásah pažbou je ve sportovním šermu tady zakázán. Jenom ještě bych dodal se všiml, oba současně zautočí není žádný. Jste připraveni, pánové? A před. Útok je zprava, vykryto, protiútok. Zásah vpravo, křížek vede 1-0. Jste připraveni? Před. Velmi pěkná akce do přípravy zleva, včasný předvod, který ovšem vykryt. Levá strana odbodává, zasahuje, zásah křížek dává, start 2-0. Připraveni? Před. Nádherná situace, odraz bod zleva, vykryto, odbodnuto, zásah šol, stav 1-2. Jste připraveni? Ano. Před. Přímý útok a stůj. Přímý útok a teď bude na čestnosti soupeřů. Právo by bylo útoku, ale nevím, jestli došel. Nedošel. Ne, nedošel, v tom případě zásah vlevo. Nedošel. Taky nedošel, taky žádný zásah. Bohužel to není elektrický aparát, mé oko jest omylné. Připraveni? Ano. Před. Zásah Scholz 2-2. Jste připraveni? Ano. Před. Protlačeno. Takzvaný špatný kryl. Vidíte, pravá strana kryla, ale špatně. Chtělo to o kousek víc. 3-2 kříže. Připraveni? Ano. Před. Právo útoku. Zásah Scholz. Křížek 4-2. Na střech připraveni? Ano. Před. Ano. Přípravy zleva, nádherný protiútok ze strany pravé, stav 3-4. Jste připraveni? Ano. Před. Ahoj! Postát, protože tady hrozilo nebezpečí zasažení přihlížejícího, jo? Přes ten deštník tady. Na střech, připraveni, žádný zásah, jo? Rozhodně se jde postát. Připraveni? Ano. Před. Stav 4-4 vyrovnán a teď jde o všechno. Pouhý jeden zásah. Vítěz se stane miláčkem všem žen, poražený, tomu zaplatím pivo. Připraveni? Před. Přímý útok, neprávem voda. Ještě Rime se dochází. No mimo. No ale ta Rime se došla, protože si tady postavil. Zásah, Scholz, vítěz křížek 5-4.